vlogu. Dneska máme středu, já za chvilku vyrážím do práce, klasika. Ale tenhle týden jsem zatím nic moc nenatáčela, protože nějak nebylo co. Ale v pondělí mi dorazil konečně ten dárek společný pro Honzu. Tak tam nevím, jestli to dám, že už jste to viděli, anebo to budete na to teprve koukat, tak to už tak uvidíte. Jako jedinou věc, co mám tenhle týden radost, je, že jsme odstartovali na takovým jako zdravým týdnu. Sice dneska je teprve středa, ale už se držíme dva dny. Já jsem podle mě neměla ani nic sladkého, což jako na mě je docela výkon. Takže konečně jsem se včera rozhodla a udělala jsem objednávku na rohlíku. Nikdy jsme tam objednávali, vím, že ta firma funguje už několik let, ale prostě my jsme byli spíš takový, že radši si zajdeme do toho obchodu, že pro nás to byl většinou Lidl a tam si nakoupíme, ale chtěla jsem si říkat, tenhle týden stejně není čas a že přece jenom, než přijdu domů je 6, jdete nakoupit ty půl 8 a takže jsem to včera objednala, on to si tam pak dohodil nějaký věci a dneska teda přijedou, jsem na to zvědavá, ale už se hrozně těším. Takže budeme mít plno zeleniny, plno ovoce, maso a tak. No. A tak jako bych chtěla si odstartovat tak jako sama pro sebe takovou jako nebo ne z výzvu, ale doufám, že mi tady tohle jako vydrží ten můj zdravější režim. Samozřejmě pokud se budu chtít dát něco nezdravého, tak si to dám, nebude to jako, že nemůžu, protože myslím, že tam je jakoby důležitý nějaký balanc a pokud si dokážu jíst třeba 80% věcí jako zdravých a 20% jako občas si dát nějakou dobrotu nebo nějaký ty chipsy, tak myslím, že budu jako sama se sebou spokojená. Jediné, co bych chtěla letos jako fakt omezit, jsou sladký pití. Ne, že bych to byla tak často, ale přece jenom je tam bylo mě zbytečně moc cukru a tak dále. No možná si o tom trošku i něco načtu, když tak. Ale mám z toho zatím radost. Já se dneska nemůžu moc vykecávat, protože pospíchám už je pozdě. Dneska se mi absolutně nechtěl vstávat, protože tady u nás někdo šel běhat asi o půl pátý ráno a to já zbudil klasicky, takže ten pak byl furt na stráži, jestli se k nám náhodou nechce někdo podívat, že jo, i samozřejmě nechce, ale a takhle, v takovéhle pozici byl asi 3/4 hodiny, takže než jsem pak jako usla na zpátek, tak mi za 20 minut zvonil budík, takže jsem se trošku jako, asi jsem to dvakrát si podle mě opozdila, takže budu muset vyjet, musím ještě natankovat ráno, to taky nemám moc ráda, ale zvládneme to. Proč mám furt dvojitou bradu? Ale to taky zvládneme. No, a ještě mě dneska čeká jedna zásilka z Actinu. Tak vám však pak ukážu, co jsem si objednala. To na to se taky hrozně těším. Podle mě to mi to tak odstartovalo, jako že bych chtěla jíst zdravějc, nebo ne zdravějc. Mně nepřijde, že jsem jedla úplně nějak šíleně hrozně, ale jako maso budu jíst pořád, jako to vám řeknu na rovinu. Ryby jím akorát jakoby čerstvých suši. Honzovi budu určitě dělat ryby, ale spíš jakože tak jako víc zeleniny, víc ovoce. Řekla jsem si, že bych každý den teď chtěla prostě sníst nějaký kus ovoce nebo zeleniny, protože prostě poslední měsíc byl fakt šílený a stávalo se mi, že jsem pak třeba zjistila, že jsem dva dny neměla žádný ovoce nebo zeleniny, takže spíš jsem to chtěla jakoby zaměřit na ty čerstvější suroviny, jíst víc luštěnin. Jo a ještě jedna věc, taky už jste utahaný z těch svetrů. Já už tam nechci vidět něco jiného než svetry, ale vzhledem k tomu, že u nás je každý den -3 ráno, tak se bohužel obávám, že svetry ještě budu muset nějakou dobu nosit. Ale už bych si nejradši sundala a už jako tady tu etapu ročního období tak nějak přeskočila. Ale bohužel nás to asi ještě nějaký pátek nečeká, protože to jsem slyšela, tak to má být nějak týden. A my tady fakt jako týden máme -3 a když večer stém, to je kosa jako kráva. Ale už bych se chtěla jako přivést do něčeho jiného než do svetru a do teplých bund a už bych chtěla pomaličku jaro.
Ale já jdu, já až březnu. No nic. Já jdu. Takže zatím. Dáme tam nějakou ňaminu? To už je. Kdo hraje? To je starý? Živě. Ten chrápal, to je už dneska. To si procházka, on spal jak nabitej. Hele, hele. Jedu. To je hrozný buštík. Ty to ani nechá tam dát. Ani to nenechá, no? Buště. Bušťáku, aj. Zásilka dorazila, konečně. Ale mají to tak jako zvláštně. Nemají napsaný, viď? Co to je? Jako, jako, že to je ono. Ale tak to by nebylo na mé jméno. Čím bylo? Ježišmarja, já jsem ti dostala po obličeji. Dej. Jo. Kde mám telefon? A že jsem ti koupila ty jedny. Tak ty si dám ne. Viď. Sušený maso. Jaký? Barbecue. Barbecue. A neměli tam moc příchutí a já vypadám teda hrozně. Ty ochutná? Ne, Jimbo ne. Taste test? Ne. Já to vůbec nemám ani jako... Ne. Výborný. Já už tady natačím 5 minut, ještě jsem nic neřekla, takže... No. Takže máme Complete High Protein Pasta z proteinové těstoviny. Pak těstoviny z červené šičky. Pak máme špalhové těstoviny se špenátem. Je to všechno bez, je to bezvaječné všechno, takže to je lučenina. A to je protein taky, takže to máš na ty svoje veganské dny. Jo, celozrnný kuskus, ten jsme neměli dlouho kuskus. Acai. Jo, kokosovou mouku jsem si brala jednu a jo, kokosový sirup, cukr. A tady bude ten nežovej sirup. Ten detlovej je dobrý z toho DMK. Tak jako lepší mi si tam dávat cukr, že jo? Rozbalím. Je super s tím fotbalem v zákulisí. Chyběla mi ta sezóna. Rýžový sirup, ale to je podle mě z Country Life. To není pro ty uši. To je všechno. Podle mě jste jim zaslyšeli, protože je tady hluk. Teď mi došlo, že možná ty záběry, co jste viděli předtím, budou trošku takový zmatečný nebo takový jako nesourodý, ale no ještě to světlo, tak to je taky super, jo. Akorát, jak jsem vlastně přijela domů z práce, tak mi pán hned z rohlíku volal, jestli nemůže přijet o půl hodiny dřív, že je tady v ulici někde. Taky jsem doma, takže já jsem jenom šla nahoru, hodila jsem věci za sebe a šli jsme pro nákup a pak jsem hned vybalovala tu Actin zásilku. Tak až nějaký ty těstoviny ochutnám, tak vám dám určitě vědět, protože jsem nikdy jakoby takovýhle celozrný nebo jakože zeleninový těstoviny neměla, tak jsem na to zvědavá. A dneska mi Honza říkal, že bychom mohli dělat si jeden den v týdnu takový jako veganský, tak jsem zvědavá, jak se k tomu postavíme oba dva. Ale nehodláme jako jít, aby jsme byli vegani, nebo taky ten klasický plant-based, prostě co jsem si na to řekla, je spíš, že bych chtěla jíst prostě víc zeleniny, víc ovoce a tak jako trošku zdravějc, pokud možno nějaký věci nahradit zdravější variantou, pokud to bude možný. Miluji těstoviny, takže určitě se nezbavím z klasických těstovin výborných, ale myslím, že jednou za čas si dát jako zdravější verzi vůbec nikomu. Teď tady budou štěkat, takže ozvu se vám zase pak. Zbytek povídání vám řeknu doma, protože tady je hrozná zima. A já vypadám hrozně v tom světle, nebo celkově dneska. Takže tak, to už můžeme šít, prosím. Má úplně červený nos. Takže jdeme pojď. No, takže já jdu dělat véču. Mám tu ještě podle mě nějaký housky na burgery, tak udělám burgery.
A k tomu si dáme, tady jsem kupovala na karénu už červenou řepu, asi k tomu udělám jednu batátu, Honza k tomu chtěl ještě krokety, tak mu k tomu dělám krokety a bude to teda s kuřecím masem. A tak no, přijde mi, že mám zmrzlý už i zevnitř, je tam šílená zima venku a jsem ráda, že jsme doma. Tak budeme přestírat, že ty krokety jsem nespálila, počkejte. Ale já bych řekla, že jinak dobrý. Už se na to těším, to je teda Honzův. Talíř já mám tady. To je prostě špatný světlo hrozně v té kuchyni, takže já tam teda bez rajčaté a jinak to mám všechno stejně jako Honz. A už se na to těším. Čerstvý snížek. Přeju vám krásný čtvrtek. My jsme se zase dneska probudili do sněhu a novýho sněhu. Teď už to tak, podle mě to nebylo tak vidět ani na té kameře, ale fakt jako sněžilo. Podle mě už od noci, protože včera večer jaká byla zima. Jsem s tou všem byla na procházce a myslela jsem, že umrli jsme se, musela opět popahanit, aby jsme ušli domů. Ale no, takže dneska je čtvrtek, já jdu do práce. Dneska mám dva zahraniční telefonáty, v jednu s Holandskem a ve tři s Irskem. A podle mě... jde to. Podle mě ten s Irskem mám jako přes webku, no. Já to úplně nemám ráda, mám radši ty telefonáty, když na vás někdo kouká. Ještě nějaký Ir, nějaký pán postarší, no. Takže to, jež tady mám. Kabát. Takže to bude tak. A co bude dál, nevím. Honzo má dneska předzápasový trénink. Je, zase sněží. No to je katastrofa. Slyšíte mě? Mě by zajímalo, jestli mě slyšíte. Mám startovaný auto, ale mám to stlumený, aby to tak nehučelo. No, ale Honzo má dneska předzápasový trénink a takže přijede pozdějíc. Tak se když tak nějak zabavíme s Teušem. Musím žehlit, ale už to odkládám asi 3 dny. Jsem zvědavá, jestli se do toho přemluvím. Nic neslibuju, protože čtvrtky bývají náročný v práci. Mně přijde, že tak jako od čtvrtka se to stupňuje, že už chcete ten víkend. I když jako do té práce ráno jedu ráda. I když do té práce jedu ráno ráda, tak ve čtvrtek už se to tak jako láme, že si říkám, že by mohla být sobota nebo pátek večer. No, já jedu. No, -3 stupně. Já jsem teď čistila si auto od sněhu, takže mám všude sníh. Protože jsem hrozný nemehla, mám to i tady takhle na kabátě dole. No, já jedu, protože už musím jet. Ach, Ježišmarja. Všude voda. Všude. Jo, chtěla jsem vám ukázat moje OOTD, akorát, že venku je takový, ráno je venku taková tma, že teď už ne, ale jakože když jsme u nás doma, tak by mi nepomohlo ani kdybych se rožila, takže bohužel už potřebuji, aby bylo venku dřív světlo. Jinak nic neobjedíte. Nějakou dobu. No nic. Já jdu. No, tak to nemoc nejde brzdit teda. Nebo jakože jde brzdit, ale jako dost hloupě. Ale jak já si stoupnu. Protože nevidím na to kolejiště. No, tak to odhadnu. Neparkuju tady dneska poprvý, že jo. Takže doufám, že... Uf. Jako...
Prvního zhranovače jsem potkala u nás tady jako před firmou, ale to je podle mě ještě soukromý pán, takže nebo jakože co si tady platíme my za služby, ale na cestě ani jeden a to jedu si myslím nějakých asi 17 kiláků do práce, takže nevím, jestli kluci zaspali nebo toho mají hodně, ale... no nic. Jsem se velká, že mi někdo něco sundala. Tohle je hrozný vynález, tohle je opravdu. Už to mám dopitý. Takže tak. A uvidíme se asi zase za tmy. Jak jinak, že jo. My jsme se akorát s Soušem vrátili z veteriny. Byli jsme na takovým tom klasickým ročním očkování. Naštěstí nic špatného nebo hroznýho se nestalo. Ale asi se teď se mnou chvilku nebude bavit. Tak jsem ho tady musela uplatit teď dentální tyčinkou. Ale nevím, jestli to úplně zabere. On je úplně vyklepaný, ale náš pan veterinář je super. A jako my tam jsme vždycky 2 minuty i s cestou, viď? Pomalu. Budeš se se mnou bavit? Tak prej ne. Jsi na mě naštvaný? Jsi naštvaný na mamku? Nebo tě uplatila kostičku, jak je to dobrý? Co? Uplatila jsem tě? Už je to dobrý, viď? Takže jsme se vrátili. Já jdu asi naházet prádlo do pračky. Taťku máme kde, taťka je pryč, řekni, viď? Ten přijdeš někdy večer. No, táta přijde pozdě dneska. No. Udělám si asi chvilku večer, protože už je podle mě... Bude podle mě 6. Půl šestý je, no. Já jsem nějaká úplně lesklá. No. Takže si dám nějakou véču, dneska to bude asi nějaká rychlovka. Možná si jenom opeču nějaký toustík s nějakou pomazánkou a k tomu si dám zeleninu. Rozhodla jsem si dělat smutíčko, protože jsem ho neměla x měsíců podle mě a konečně mám doma na to všechny ingredience, takže jdem na to. Bo takhle, já ho mám jako hrozně jednoduchý, ale mám na něj fakt teď chuť, úplně jak jsem si na něj vzpomněla. A ještě tady máme tady ten, myslím, že to je kantalupa melon nebo něco takového, tak si možná v tom trošku nakrajím ještě melonu. Protože jsem dneska neměla nic sladkého a mám na něco chuť. Vlastně měla, já jsem měla ten... Nemala jako desert, ten jogurtík kakaový, ale mám ještě něco chuť, tak si to jdu udělat. To je taková dobrota. Dneska máme pátek, venku, vy to navidíte teď. Neskutečně začalo sněžit. No, chápu jak, když furt zhlásím jako podle mě minimální sníh, nebo jakože. Řekla jsem si, že vám aspoň podle mě teprve konečně ve 3. vlogu letošního roku ukážu, co mám na sobě. Takže mám tady svoje oblíbené džíny. Tom jsem si vzala tady takovýhle koženkový polobotky, bych to nazvala. Máme nový. A ještě taky uvidíte v holu. Pak tady mám tady tenhle úžasný
vonětej svetr, který mi platla mamka moje. A mám ho tak 10 let. Ano, už jsem v poslední dobu nerostu, ale on byl prostě větší, jakože nahory, ale přijde mi, že teď se to tak jako nosí i do práce a tak. A má tady tenhle takový hezký stojáček a má to takovou takovou bílou barvu. Tak ty jsi dobrá, Karolina, poránu teda. Je takový špinavý bílý a má tam takový černý dubky. Na to si beru klasického svého tady největšího kamaráda, huňáčem velkýho, a čepy si neberu, protože dneska už mám vlasy tak jako tady v bobíku, ale asi si vezmu šálu a beru si k tomu jenom svůj baťužek, co mám ze Zary. Co to je venku, co to je? Jako mně se to hrozně líbí, ale tohle bych brala, kdybych byla v sobotu doma, ale ne v pátek, když jdu do práce ráno. No nic, takže tohle moje OOTD. Konečně tady máme trošku uklizeno, takže vám tady můžu začít zase něco ukazovat takhle po ránu, vždycky než jdu do práce. A jako dneska se mi to fakt líbí, ten look. Musím říct, že jsem fakt jako sama se sebou spokojená, že vzhledem tomu, že nějak člověk teď přijde, že nemáte nějak náladu se jako oblíkat, nebo jako kdyby to šlo, tak ideálně jdu do práce v teplákovce, což nechci jet, i kdybych možná už mohla, protože jsme pořád zavřený, ale furt si říkám, že to musím vydržet a nestratit chuť tady s tímhle vším. Proč jsem tak přesvícená? Protože si myslím, že kdybych si tu jednou tu teplákovku vzala, tak ještě budu nosit furt. A pak by se těžko za to stávala do toho procesu, kdy nás doufám brzo otevřou. Na nic, já jedu, protože musím jít opatrně dneska a uvidíme se zase večer. Hrabeme je pátek. Je tohle normální? Duchejte na to. No, on to není vidět v té kameře, ale fakt je nahoře je teda bílo. Ah, sněží. Já jsem nezaostřená. Tohle není moje auto. Tak to je dobrý. No nic. Už do svýho, nebojte. Ale já teda jedu. A jezděte všichni opatrně, jo. Přece jenom nejsme na to úplně zvyklí, ale zase to není věc, která by nás měla každý rok překvapovat, že napadne venku sníh a tak. Teď to mám podle mě hrozně blízko obličeje. No nic. Takže, dneska jsem s váma ještě moc nemluvila, protože ráno jsme vstali, Honza odjel dneska na první zápas, takže jsem byla jenom ráno rychle s Teušem, udělala jsem si smutíčko, šla jsem se osprchovat, umyla jsem si vlasy konečně a Honza odjel a já jsem vyrazila rychle, ty vlasy moje, neřešte to. Já jsem vyrazila rychle do Bauhausu, do Pet Centra, jenom to už vykoupit nějaký kostičky a do Delmartu. Přijela jsem naspátek, běžela jsem s kamarádkou na procházku, mám malou dceru, nebo rok a 2 měsíce podle mě jsou jí. A ještě s Teušem, přišla jsem domů, najedla jsem se, namalovala jsem se teď a jdu natočit ty oblíbence. Takže haul z nákupu uvidíte později. Ale konečně, protože už jsem začala stříhat tenhle vlog, mi konečně došlo, že jsem vám ještě neukázala furt ten dárek, protože jsem měla sice záběry, které jsem vám chtěla dát jakoby na začátek, ale jsem tam v županu a mám na hlavě turban z ručníku, takže to tam nedám. Takže mám to dokázat teď.
A rovnou dám do toho i ty žárovky, které jsem si teda dneska kupovala. Tak se můžeme jít na to rovnou vrhnout. Byl to dárek pro Honzu, ale jak jsem říkala, byl to náš společný dárek. A kupovala jsem nám lampičky konečně. Z jednoho prostého důvodu a z toho, že kde máme stejnou lampičku. Já mám svoji lampičku ještě podle mě od našich z dětského pokojíčka a Honza tady měl takovou lampu, co jsme měli v budíkách. Kupovala jsem takovýhle žárovečky. Musela jsem se ještě ptát pána, protože to je všechno. Koukejte. Ale asi jo. Když tam něco uvidíte, ale asi jo, to je všechno. No uvidíme. Jako on to tam taky nemal tak opatrně jenom. Koukejte na ty lampičky. Já vám to pak ukážu, až tam dáte tu druhou. Ale je to sklo. Průhledně černý. A tohle jsou kovové nožičky. No jo, jde to. Já už mám teda dotočeno. Doufám, že jsem tam moc nežvanila, až se na to budete koukat, to se ještě tak omlouvám, ale prostě se vždycky hrozně rozpovídám u těch videí. Když pak jako u nich jenom klasicky povídám a vždycky mi přijde, že vyběhnu úplně od tématu. A nejvíce mi líbí asi tohle, no. Košile a tepláky. Tohle myslím, že asi děláme úplně všichni, co natáčíme nějaký videa, protože prostě je to nejpohodlnější věc a stejně upřímně ty tepláky nikdo nevidí, takže proč se úplně jako od dolejška nějak snažit, že jo? Máme něco okolo 3:15, dobrý. Natáčela jsem trošku díl, než jsem plánovala, ale to se nikdy stává. Já mám ještě hrneček Happy Holidays. Ale ve 4 hraje fotbal, Honza, doufám. Přijde mi, že jsem si dneska hezky namalovala a to dneska nikam nejdu. Ráno jsem byla teda v tom Bauhausu, v Delmartu a v tom z Varimexu a nebyla jsem namalovaná a teď se namaluju jenom kvůli videu, no. Ale ráno jsem nějak na to neměla energii, stejně máte tu roušku, nikdo vás nevidí. No jo, to už máš to náročný, viď? No. Aha. To už je, co dneska budeme dělat spolu. Řekni, jsme byli venku, veď dvakrát. Je tam zima, dneska tady máme minus 4 stupně. Takže... No. Co nám povíš? Nic, protože musí starostovat, že jo, naší ulici. To je hrozný starosta. Dneska se chystám na to domácí mysli, nevím, jestli už jsem vám to říkala. Tak to bych chtěla dneska udělat. A pak vám ještě ukážu, co jsem teda koupila a budu dělat štrůdl, který už jsem chtěla dělat včera, ale nevyšlo to. Tady je teda můj dnešní takovej mini holídlo, co jsem si koupila v Delmartu. Koupila jsem si tady tu francouzskou bagetu, chtěla jsem si koupit nějaký chlebík, ale přišly mi docela už tvrdý, takže nakonec se vyhrála tahle bageta, ty jsou výborný, mě koučka. Pak jsem si koupila jsem domů prosciutto crudo, uzenýho lososa. Já jsem ho podle mě jakoby čerstvýho lososa nebo i uzenýho jedla akorát vždycky v suši. Tak jsem si říkala, že třeba na nějaký chlebík nebo takhle by to mohlo být dobrý třeba na snídaní nebo na sváču odpoledne. Celkově málo ryby, protože prostě mě to nechutná. Říkám si, že nový rok, nový zkoušky, nový cíle, tak možná letos začnu jíst aspoň takhle, že bych si to dávala na chlebík. Pak jsem si tady koupila jenom tak pekanový ořechy do toho mysli a klasický kefír na kefírový lívance. Mě vždycky prostě úplně upoutá tady ta nálevka, to je úplně boží. A pak jsem tady koupila Teušovi teda ve Zverimexu dvě věci a to jsou teda konzervy a jedna je kachní a druhá je krutí a jsou i hypoalergenní. Jsou výborný, dávám mu to vždycky jakoby na dvě dávky. A miluje to, viď? Těšíš se dneska na to? Na konzervu? Dneska dáme konzervu, Teuši. S kranulkama. Těšíš se na to? No, dneska bude. To by bylo momentálně asi všechno. Štrudl a tento mysli domácí budu dělat až po fotbale.
protože se chci koukat a on zahraje. Tak z toho mám radost a budu toho stříhat ty oblíbence. Já se jdu konečně pustit do toho mysli a budu to dělat s ovesnýma bločkama. Nekoukala jsem na žádný recept, takže asi to udělám prostě dva hrnky těch vloček a tak jako k tomu budu přidávat suroviny. Mám tady vlašské oříšky, mám tady ty pekonové ořechy, mám tady zbytek mandlí, mám tady chia semínka a mám tady skořici. Dám do toho arašidové máslo, tady to je takový tuší, tady to je takový tečovější, takže možná dám od každého trošku a možná to ještě doslaním, tady medem, ale uvidíme, jaká bude konzistence, ale už se na to hrozně těším. Tak, klasicky jsem si teď dvě hodinky volala skoro s Johankou přes WhatsApp, přes FaceTime. Ale granul už mám teda hotovou, ukážu vám ten výsledek. Ten vypadá teda takto. Je to trošku opečený a líbí se mi, že se tady udělaly i takový arašidový hrudky z toho arašidového másla. Nakonec jsem použila teda hlavně to krémovější, aby to dostala takovou konzistenci a teda míchala jsem to rukou, protože mi to moc tou lžící nešlo. Ale teď si to tady nechávám tak jako vychladnout a pak si to nasypu do nějaký pěkný dozičky a už se na to těším, dám si to ráno k snídani. Takže a hlavně to nádherně voní, ty oříšky jsou fakt úplně úžasný a teda úžasně voní ty oříšky. A vzhledem tomu, že už mi ho zapsal, že už jsou na cestě domů, už před nějakou dobou teda, tak se asi půjdu hrnout na ten štrudl, aby si ji když tak mohl dát, až přijede. A budu dělat klasicky jenom jablečný, takže nic světoborného. Ale už se na něj těším, neměla jsem ho hrozně dlouho a já možná k tomu udělám puding. To asi dělám k tomu puding ještě, no. No, tak dneska trošku hřeším. Ale tak, jak jsem říkala, prostě když budu jíst tak jako vyváženě, jak bych si představovala, tak mi to pak tohle vůbec nebude vadit a spíš budu mít pak radost z toho, že jsem prostě dosáhla toho svého cíle nebo toho svého předsevzetí. A ještě jsem vám chtěla říct jednu věc. Těch cílů nebo těch předsevzetí letos jsem si teda dala určitě, nebo těch cílů a předsevzetí jsem si letos dala víc, ale úplně nechci je tady teď všechny prozrazovat, už jenom z toho důvodu, že by třeba nevyšly, tak abych pak nebyla na sebe zbytečně nějak naštvaná nebo jako neměla úplně z toho radost, ale další předsevzetí, kromě toho teda jídla, jsem si i letos řekla, že bych se chtěla začít jakoby víc protahovat, protože přece jenom ano, chodíme s Toušem na dlouhé procházky, ale momentálně moc neudokáže člověk vykonávat nějakou činnost, co se týče cvičení, až na to, že můžete samozřejmě cvičit doma, ale sedím x hodin v práci, sedím pak x hodin u počítače a x hodin i stojím v kuchyni u vaření a prostě to tělo je takový jakoby stuhlý a v takový jako trošku tenzit. Takže jsem se tenhle týden začala protahovat na tom válci, bolí to. Bolí to hodně, je vidět, že jsem opravdu jako mám stuhlý ty nohy jako pořádně. Ale myslím si, že to bude týden od týdne lepší, takže si myslím, že se, nebo takhle. Chtěla bych si říct, že třeba obden se prostě budu protahovat, protože nevím, jestli každý den bych se mi úplně chtěla. A půjdu na to pomalu, takže až budu mít pak jako vědět, že prostě jo, každý den to zvládneš, tak to každý den budu dělat, ale tak jsem si zatím řekla, že prostě to budu dělat asi aspoň obden. Takže tenhle týden jsem vlastně se protahovala pondělí, středa, pátek, že dneska mám volno a zase ne v neděli. Ale vždycky to asi udělám jako, že pondělí, středa, pátek, neděle, pondělí, středa, pátek, neděle. Tak jsem na to zvědavá, jak to zvládnu a když tak mi určitě dejte vědět dolů do komentářů, jestli i vy máte nějaký takový jako předsevzetí nebo cíle, co jste si letos určili a můžeme se tam spolu o něm podělit a tak, no.
jsou to takové malé věci, ale ono přece jenom i to potěší a dát si nějaký cíl nebo něco není nikdy na škodu, si myslím. Já tady mám fotosadu to světla, takže pardon. Není nikdy na škodu. Takže jsem si řekla aspoň, že takhle se s váma o pár takových mých věcí podělím a buď vás to může třeba taky namotivovat, nebo vás taky něco napadne, tak jak říkám, určitě dejte vědět do komentářů. A přeju vám krásný dobrý ráno. Já jsem si teď udělala akorát snídaní. Mám tam vanilkový sojový jogurt a mám tam to moje včerejší domácí müsli, co jsem si dělala, a trošku jsem si to ještě posypala chia semínkama. Je to taková menší snídaně, ale nemám úplně teď hlad. Já jsem se upřímně s váma úplně zapomněla rozloučit. Dneska už tady máme pondělí, ale včera už jsem nic nenatáčela, protože těch záběrů je dost a už takhle budu mít co dělat s tím, co se stříhat. Takže doufám, že se vám vlog líbil. Budu ráda, když mě začnete odebírat na mých sociálních sítích, na Instagramu, popřípadě tady dole na YouTube. Určitě budu když tak ráda za like nebo za komentář a uvidíme se brzo u dalšího videa. Tak pa!